Na internet uniklo video, na kterém je vidět, jak 39-letý muž bodá do 23-letého cizince, čili zachycuje incident, který se stal v sobotu večer v Zítkových Sadech. Případem se už zabývají policisté z oddělení vražd. Jen upozorňujeme, že záběry nemusí být vhodné pro slabší povahy. Tohle video uniklo na sociální sítě. Zachycuje konec incidentu, o kterém jsme vám v našem zpravodajství už říkali a po kterém skončili tři mladíci pobodaní. Na videu je vidět, jak 39-letý muž zasazuje dvě rány nožem do těla 23-letému cizinci. Hlavním podezřelým je tak muž, který po incidentu z místa utekl a po několika minutách ho dopadla hlídka pohotovostní motorizované jednotky. To je on. Policie! Hraní se na zem! Dej ruce za záda! Máš u sebe nějaký nůž? Vlnelibáda se zákrop pod kontrolou, pokud je zadržen. Co se stalo předtím, než muž opakovaně mladíka bodl, zatím nevíme. Jasné je, že skupinka mladých cizinců v parku popíjela. Od našeho zdroje seznámeného s policejním spisem víme, že se s mužem, který se do skupinky přimotal, předtím neznali. A nebýt policistů, pobodaný mohl dopadnout daleko hůř. Na místo jako první dorazili kolegové ze speciální pořádkové jednotky, kteří poskytli zraněnému první pomoc a tlakovým obvazem mu zastavili krvácení. 3 ze 4 ošetřených mladíků měli bodnořezná poranění. Nejstarší z nich utrpěl vážná poranění, proto jej záchranáři museli uvést do umělého spánku a zajistili dýchací cesty. Co přesně útok spustilo a kdo se bránil, to zjišťuje kriminálka, konkrétně detektivové z oddělení vražd, kteří zahájili s 39-letým cizincem trestní stíhání pro trestný čin vražda ve stádiu pokusu a těžké ublížení na zdraví. Policisté už podali návrh na jeho vzetí do vazby. Pachateli by v případě odsouzení mohl hrozit až 18-letý trest. Matěj Rychlý, CNN Prima.